Tak začneme. A my vás vítáme u dnešního dalšího podcastu, tentokrát s Markétou Hendlovou. Trošku krátká vizitka, protože Markéta toho stihla za tu krátkou dobu poměrně hodně, až mi tady Gianni mi říkal před podcastem, jsme začali, že to CVčko je poměrně hodně rozsáhlý. Už jsem se ztrácel. Už jsem se ztrácel. Tak já jenom jako v krátkosti. Ta hlavní činnost Markéty je to právník. Právník, ale už vlastně od začátku asi své kariéry inklinuje vlastně k fotbalu a prostředí kolem fotbalu. Teďka je současně vlastně předsedkyní České asociace fotbalových hráčů a možná, nechci nic pozorovat, třeba bude nějaká kandidatura na teďka je to aktuální, na předsedu FATCHR nebo něco takového, ale mě by zajímal ten začátek. Jak se, teďka řeknu, i to holka, právník, dostane vlastně k fotbalu? Netypická třeba možná věc. Tak netypická hlavně asi v Čechách, že jo? Nebo v zemích takový ty jako východní Evropy, kdy ten fotbal se má za tu... A tak já jsem nikdy fotbal nehrála. Já jsem ani bych nechtěla hrát, tak mi to nešlo. Ale já jsem, a hlavně jsem ten fotbal nikdy ani nechtěla studovat, ani jsem se mu nikdy nechtěla věnovat, takže to nebylo takový, jako, že bych jako viděla zápas Slavie a řekla si, že tak se mě bude jako sportovní právník nebo advokát. Tak to vůbec ne, ale já jsem vlastně tenkrát, když jsem tady vystudovala pražský práva, tak jsem věděla, protože jsem s rodičem už dřív vyrůstala v zahraničí a v různých zemích, tak jsem nikdy tady nechtěla žít, nikdy jsem tady nechtěla zůstat a hlavně jsem nikdy nechtěla dělat to strašně nudné právo. Takže jsem tak jako zjišťovala, co by šlo, no a moje rodiče jsou takový jako pragmaticky, byli na mě přísně a říkali, no tak si někde půjdeš studovat, dostaneš stipendium nebo půjdeš do práce, no a představit, že budu někde dělat nějakého podnikového právníka nebo klasický koncipient a advokátní kanceláře, to mě zabilo, to já bych nepřežila. Tak jsem se hlásila a protože jsem, moje maminka je doktorka a vždycky pomáhala, měla nějaký sdružení pro pomoc chronicky nemocným dětem, já jsem sama pracovala jako dobrovolník pro UNICEF několik let a měla jsem tak jako k tomu blízko, tak jsem se hlásila vlastně na lékařské právo, protože tam jsem viděla nějakou formu, že bych mohla nějak tak jako pomáhat, nechci říct jako zachránila svět, to by znělo hrozně, ale jako chtěla jsem dělat jako něco dobrýho, abych udělala nějaký smysl té práce. A potom vlastně ta druhá teda byla lidský práva a dostala jsem stipendium do Švýcarska, kde mě teda vzali a šla jsem tam studovat a ta moje profesorka si mě asi po měsíci zavolala a říkala, protože už předtím jsem dřív studovala lidská práva v rámci nějakého měnýho programu Erasmus v Belgii, tak říkáme, že tady zkoušky už hotový z lidských práv, to tady jako se u nás ještě jako chceš dozvědět, ale tady vedle v té třídě tam studuju jako sportovní právo a teď mi vysvětla i nějaký jako lidskoprávní aspekt v rámci teda toho sportu. A říkala, hele, to je jako zajímavý, tak to zkus, třeba tě to bude bavit. No tak já jsem z těch lidských práv teda přešla na to sportovní právo. No a nějak tak jsem to vystudovala a tak jsem si plánovala, že v tom Curychu zůstanu pracovat. Měla jsem tam nějakou jako brigádu, pak práci a líbilo se mi tam a já miluju čokoládu, jo, takže to prostě je super. No a tenkrát vlastně to byla doba, kdy Ivan Hašek byl zvaný jako předseda fotbalového svazu a hledal nějaký tým lidí, kteří jsou nezávislí, kteří nemají nic společného s těma starýma strukturama, který nebudou takový to jako Ivánko kamaráde. No a nějak mě oslovil a tenkrát mi řekl nějaká komise, já jsem ani nevěděla, která. A zavolal mi a pak mi zavolal nějaký další lidi, oni a jestli bych nesouhlasila s tou kandidaturu, tak jsem řekla, tak jsem to vystudovala, tak proč ne, ale jako nikdy se nebudu vracet. No a oni mě zvolili, tak jsem dostala ještě nejvíc hlasů, teď nikdo nevěděl vůbec, kdo jsem, kde jsem se vzala, takže to byly jako historky typu, jako že jsem něčí dcera, něčí milenka, nebo tamhle jako vůbec jako nikdo nechápal, že jsem tam jim tam jako spadla z nebe, protože vlastně já jsem pro nikoho nebyla kontroverzní, nikomu jsem nevadila, nikomu jsem mě neublížila. A zároveň ten Ivan jako řekl, že jako věděl, že jsem jako tu dobu asi si myslím, že jsem byla i jediná, kdo to vystudoval tady v Čechách, to sportovní právo, protože to se neučilo ani vůbec. A takže mám pro tuto kvalifikaci v uvozovkách, no a teď já jsem přijela a první kauza, teď mám, že jo, kapr, vejsada a teď jako, tenkrát teda už bohužel zemřelý přibyl ty bohemky. Bohemky no. Dvě vlastně, jo. No nebo možná tři, nebo možná vlastně kolik jich bylo, že jo.
No a teď já v nějakých těch 25 jsem tam nakráčela, tak jsem tam viděla tady ty pány, pak jsem se začala dozvídět ty historky všechny, že jo. A tak oni, no tak jednou za měsíc přijedete, jednou za dva měsíce kvůli vám by se to jako dalo udělat, no nic, no tak pak se z toho, že jsem se vrátila, jsem zpátky do Čech a začala jsem se tomu trošku víc věnovat, no a pak jsem vlastně zjistila, že fotbal není jenom o fotbale a že v tom je daleko víc peněz, než si vůbec podle mě jako lidi dokážou představit, že s tím souvisí celá řada věcí, že my jsme ještě vlastně tenkrát už ta komise jinak, ale my jsme odpovídali i za vyúčtování jakoby dotací. To je taková ta známá historka, kde já jsem to hodně podepsat, že jo, tak to bylo jako fajn, to bylo super, to jsem tak měla dokonce jako, já jsem jako musím říct, že díky fotbalu já jsem se opravdu i sáhla, když to tak řeknu v filozofkách na dno, že já jsem chodila na Střelnici, dělala jsem si zbroják, měla jsem nějaké lidi, kteří mě vyhrožovali za obětím, co mi tenkrát se pamatuju do dneška, kriminálka, chudáci, do dneška jim tady tímto i jako odjeli do Rumunska, tam někoho jako našli, kdo mě tenkrát vyhrožoval. A oni řekli, no tak než jsem tam přeřekla, jak dlouho vám vyhrožuje, půl roku, no tak to bych vám chtěl něco, já to bych vám dělá. A kolik řekla, že vaše cena jako lidského života 500 000 korun, ježišmarad, to už je dneska daleko levnější. Řekla, tak super, díky. No tak to bude i takový jako, protože samozřejmě, a to se člověk jako říká, to bylo v 90, že jo, kdy někdo zmizel, nebo kdy to, no a tak já zase, protože už když se na něco, na nějakou cestu vydám, tak jako nerada se jí vzdávám. Takže to byly i takový ty, jako, taková ta druhá stránka fotbalu. A na druhou stranu zase jsem zažila spoustu krásných momentů, jítala jsem z repre. Měla jsem i tu možnost, kdy jsem vlastně spolu tenkrát ještě s Karlem Poborským, Láďou Šmicerem, založili jsme asociaci hráčskou, což do té doby byla celá řada pokusů, ale nikomu se to nepodařilo zrealizovat. Ten pro mě teda byl úplně prapůvodně od Ivana Haška, který tenkrát jako předseda to podporoval oproti těm, kteří potom přišli, tak ty byly striktně proti, ale Ivan to vždycky podporoval, říkal, jako všude vždycky je to běžný, tak proto to nemohli být tady. No a to bylo takový taky startup z začátku pro nás, kdy vlastně všude ve světě to bylo běžný, tady nikdo to jako neznal, všichni to nenáviděli, protože samozřejmě najednou ty hráči jako měli zastání. A my jsme v začátku měli strašně moc práce, protože ta praxe byla taková, že ty kluby prostě někoho nechtěli, jako přestali platit a to, že mu neplatili 2-3 měsíce, bylo běžný, to bylo jako úplně standardní. Hráče přeřazovali do Bčka a úplně jako neprodlouží smlouvu, tak šup jako to a něco tam neuděláš, nebo se nám nelíbí, nebo prostě nemáme peníze, nebo už nechceme, jsi starý, tak jako ti přestaneme platit. No a nám se povedlo i zrušit tabulkové hodnoty, upravit ty předpisy, aby respektovali ty mezinárodní, takže my jsme se jako za tu dobu vlastně těch 11 let činnosti jsme se posunuli jako strašně dopředu, kdy jsme ve fázi, že my už vlastně skoro neřešíme ty spory s klubama, ty hráči v Rusku, protože my už ví, že a většinou, když už řešíme, tak stačí telefon, už ani nemusíme nic psát. Teď je to spíš spory s agenty, nebo teď už se jim říká zprostředkovatelé. Ale ta doba se jako obrovsky jako posunula úplně někam jinam, jenom tím, že najednou je tady někdo, kdo těm hráčům pomůže, protože ty hráči dřív byli v situaci, kdy vlastně, když byl spor, tak jako agent se za ně nepostaví, protože agent potřebuje udělat další přestup do klubu. A ten klub v momentě, kdy už má problém, tak je nezajímavý. On je zajímavý, když já tam mu přestupy, kde z něj můžete kasírovat peníze, na momentě, kdy už jako nikdo nechce. Tak jako co s ním, že jo? Tak jako klubu nebude pomáhat, tak jenom taky nepomůže. A pak nějaký jako rodiče, tatínek, který nás si našel a říkal, že byste mohl pomoct, takže teď už jako si myslím, že jsme úplně někde jinde, pořád nějakou práci samozřejmě máme, sestupující kluby, logicky vždycky ty hráči koukáme, jako jak bude na sestup, tak je jasně, ten klub se nám pak ozve všichni. Ale už to jako, už to není vůbec jako to, co to bývalo na začátku. Já to jenom uvedu, aby jenom pro někoho, kdo úplně tuší, já bych to jenom parafrázoval jako zjednodušeně, že to jsou odbory hráčů toho fotbalu. To znamená, že se řeší jejich práva a samozřejmě všechny věci, jako nejenom práva, možná i finance, právě tyhle ty nestandardní jednání klubu a tak. A jaká, říkáte, zlepšuje se ta situace oproti třeba tomu zahraničí, je to... Tak všude jinde ve světě hráči jsou zaměstnanci. My jsme jedna z posledních zemí na světě, kde ten status hráč versus klub není zaměstnanecký, ale takzvaně OSVČ. Takže samozřejmě ty práva těch hráčů z titulu toho jsou omezenější. Tady jako nemůžou hráči stávku, a když budou chtít, oni nemají právo na stávku.
Takže to postavení samozřejmě toho hráče je výrazně slabší než všude jinde ve světě, protože běžně hráči v zahraničí mají procenta z televizních a vysílacích práv vyplácen důchod. A to u nás není. To znamená, tady ty kluci, když končí, tak prostě končí, začínají znova. Prodají, je to jak když prodáte nějak podnik a musíte od nula něco vybudovat novýho, takže teď mě nemají vzdělání, nemají zkušenost. Jsou relativně, dá se říct, ve středním věku, kdy už vlastně nechcete někoho úplně, kdo vlastně už něco má za sebou, jsou zvyklí na nějaký životní standard, který nebyl úplně většinou nízký. Jo? No a my máme i statistiky, kde opravdu celosvětový prokazují, že ty hráči potom jsou daleko náchylnější, trpí depresema. Samozřejmě sklon k návykovým látkám, rozvádějí se tam vysoká rozvodovost, protože samozřejmě jako oni mají i problém v tom, že oni byli celý život zvyklí, že jim vždycky někdo řekl, v kolik mají trénink, co si vezmu na sebe, co můžou jíst, kdy mají volno, a teď vlastně jako vy můžete všechno, ale zároveň nevíte co. A je málo těch, kteří při té kariéře, jako je Marcel Gecov nebo Šmíca, který jsou opravdu jako tak strašně daleko, který myslel na tu druhou kariéru, už v průběhu té své kariéry, dokázali si našetřit, nikdo je neokradl, protože samozřejmě tam celá řada takových těch finančních investorů, kterým raději a myslí si, že to vědí nejlíp, jako kam dát peníze a co si má, a pak prostě ty biznesy krachnou. Takže těch je strašně málo, a pak ty kluci vlastně bez vzdělání často končí a nemají nic a začínají znova. Je tohle ta skupina těch lidí jako těch, řeknu, důchodu fotbalistů, proč byla založena ta čistá hlava, nebo to je spíš pro ty mladý? No, ta čistá hlava spíš vznikla kvůli tomu, protože my jsme vlastně, jak se staly ty nešťastný sebevraždy, tak ten projekt o duševní zdraví i ta celosvětová hráčská asociace se tomu velmi věnuje. A zejména u nás, tím, že samozřejmě ty hráči, no to souvisí všechno se vším, jo? Je tady východní Evropa je velmi, velmi náchylná a velmi známá k tomu takzvanému sázkařské mafii, takže tady ty hráči samozřejmě v momentě, kdy nejsou zaměstnanci, je daleko jednodušší se jich zbavit, nejsou je vypláceny výplaty. Když máte finanční problémy, jste náchylnější k tomu, prostě samozřejmě oni se vás vytipují, takže osloví vás napřímo, to prostě jako tak chodí. Teď v době i toho covidu, nebo už i předtím, jo, ty hráči samozřejmě mají také různé jako starosti a proto my jsme chtěli jim poskytnout, aby měli někoho, na koho se můžou obrátit, protože jinde to se ve světě docela běžný, že prostě máte, že my máme vlastně linku, která funguje 20 hodin denně, opravdu tam je psycholog, který se o ně stará, potom vlastně vyhodnotí ten případ a pak je případně pošle někam dál, ať už je to mentální kouč, psycholog, psychiatr a to je vlastně ta asociace všechno hradí. Takže ono to všechno souvisí se vším, ale je to i to, že vlastně ta další činnost, jak už jsem říkala, už úplně nepotřebujeme vymáhat pohledávky, když to tak řeknu, po klubech, ale spíš se musíme starat i tu druhou kariéru a vlastně o to duševní zdraví, protože jsou zase statistiky, které prokazují, že ten stav té mysli souvisí s případnými zraněními a s tím projevem potom s tím výkonem na hřišti. To si se spousta lidí neuvědomuje, no? Přesně jako jsme jaký národ, že každý Čech je trenér, nebo se říká, ale prostě 18-19 letý kluk tam běží jako kanadí několik desítek tisíc lidí, prostě má nějaký názor. Tak je velký. A od těch rodičů nejenom toho vlastně trenéra, ale samozřejmě ta rodina, to je očekávání. Jsou prostě. Ale ty tatínkové, kteří samozřejmě jako chtějí být toho hrát. Tak je to kolikrát těžké, já často říkám těm klukům, říkám, já nevím, co by se někdo zeptal, jako jestli chceš hrát fotbal nebo hokej, jakože oni to mají tak jako nasměrovaný a je to předem daný, že prostě a teď to stejně jak s Martinem Peninem, který jsme se bavili předtím, že on prostě všichni jako velký talent a všichni měli na ně obrovský očekávání, dokázal jeden z největších přestupů vůbec jakože v historii České republiky, ale prostě ten tlak na něj byl jako příliš vysoký, možná šel ven příliš brzo, možná neměl to zázemí, které potřeboval, možná tam bylo třeba i něco, nějaké věci třeba i z historie a neměl prostě tu podporu, kterou měl mít a pak prostě talent skončil dřív, než asi všichni čekali. A mě to ale zajímá, to znamená, že už to není ta právní pomoc, ale dostali jste se někam pomoct, taková ta životní pomoc, ty běžné věci, ta druhou kariéru a tak dále. Trošku mě napadlo, jak už jdou děti z dětského domova, tak se vlastně učí ty běžné procesy.
Takže jim pomáháte v těchto těch jednotlivostech? Pomáháme jim třeba, když platíme nějaké rekvalifikace, když potřebují pomoc, aby si zase našli nějaké to místo v životě, případně studium, podporujeme ve studiu, když by chtěli ještě něco dostudovat, protože přece jenom, jak jsem říkala, no, jako vysokoškoláků mezi fotbalistama nenajdete. A jak se to daří? Jaké je vlastně odezva, co se za tu dobu podařilo? Je to samozřejmě těžký, je to strašně těžký pro ty kluky najít i tu disciplínu, motivaci, zase jako vrátit se vlastně studovat s těma, který jsou dost mladší, ale když chtějí, tak to dokážou. Takže jako nejsou to jich stovky, jsou to desítky, ale jako máme takový. Takže úspěchy jakoby asociace už se dají. No, tak určitě na tu linku, jak jsme se o ní bavili, na tu čistou hlavu, tak tam se obrací v průměru 5-7 lidí měsíčně, což já vidím jako docela relativně velký úspěch. Těch vystudovaných zase tolik nemáme, ale jako kluci, který třeba nějaký rekvalifikační kurz proběhl, tak tam taky jsou. Takže teď spíš jako jde o to, aby jsme prolomili, aby oni to neměli. A to je stejné s tou čistou hlavu, aby to nebylo stigmatizující, aby vlastně to, že vy vyhledáte tu pomoc, aby oni to neměli jako stigma, aby se za to nestyděli. Protože ve světě je běžné, že hráči, profesionální sportovci mají, a nejenom sportovci, mají své mentální kouče nebo lidi, kteří jim pomáhají, je úplně jedno, jak jim budeme říkat, ale je to někdo, kdo vám pomůže pracovat s emocemi, se stresem. A je to stejné, jako máte výživového poradce, kdo vám poradí, co máte jíst, že to také se projeví samozřejmě na tom výkonu, na tom zdraví toho sportovce. Takže spíš my potřebujeme trošku šířit tu osvětu, vysvětlit tím, že vlastně, ale i těm klubům, my se snažíme vlastně vysvětlovat těm klubům, aby to nebylo něco, za co oni budou trestat, jo? Aby to nebylo, že se jim budou posmívat nebo že to budou vnímat negativně, ale vlastně, aby pochopili, že jim pomáháme zhodnocovat to jejich mění v vozovkách ve formě těch fotbalistů a oni pak poskytnou lepší výkon na tom hřišti, když, protože já vím, že i Láďa Šmice, když jsme se o tom bavili, tak říkala, že když byl v Liverpoolu, tak vlastně tam pravidelně jsme jednou za 2 týdny měli nějaké sezení a že mu to strašně pomohlo, že pro ten výkon to bylo jako lepší, no, takže to by jsme potřebovali, aby tady v Čechách taky pochopili všichni. A většinou jsou to kluci, které v vozovkách ne, ten produktivní věk je mezi těma 19 a 25, takže jsou jako mladý, ještě neskušený tolik. A nebo zase ty starší, kteří třeba končí s tou kariérou, nebo mají i nějaké rodinné problémy. Je to hrozně individuální. Měli jsme tam hráče, který byl závislý na automatech, který se šel i léčit do Bohnic. A pro mě, a opak otevřeně o tom mluvil, takže pro mě měl jako má dneška obrovský respekt, že vlastně se za to nestyděl. Ale takových je málo. No. Je strašně těžký je přesvědčit k tomu, že vlastně to není ostuda se obrátit na nás, nebo vyžádat si tu pomoc, ale že vlastně jako to někdy každý z nás možná potřebuje. Tam blížíme, myslím, jako, že teď fakt jsme generaci zase použili, že jako kdy už je to mentální zdraví a to duševní zdraví už je jako docela hodnotný. Já myslím, že lidi jako na to koukají, ale přesně tam je jako těžký odstranit to stigma, no, protože to je jako taky půjdu do opravny, že nechám si technickou prohlídku auta, ne, až když se mi rozbije. Prostě musí prostě se udržovat člověk tak jako tak. A já tady přemýšlím, je to tím, že, jak to vidíte, je to tím, že to prostředí je že mužský, převážně, a samozřejmě ty chlapi nechtějí dávat na jeho slabost. To jsou jako určitý atributy, které ten chlap má, a není to tímhle, že vlastně ta konzervativnost potom je tak silná, že jsou to právě ty, a kolikrát se říká, že chlapovi musíte říct něco 10krát, aby to změnil, tak není to tímhle, nebo... A tak určitě to máte pravdu, ale já si myslím, že to i do určitý míry souvisí, jak pořád prostě jsme postkomunistická země a některé věci tady jako trvají díl, než k nám přijdou. A je to stejně jako hráči nejsou zaměstnanci, stejně je to otázka času, všichni to ví, než se to změní. A to samé je to i s tímhle, prostě co to dřív někde v západní Evropě už je běžný, je standardní, tak prostě k nám to vždycky trošku chvíli trvá, než se to k nám dostane. A ty kluby aspoň na to slyší? Jako, některý naopak spolupracují s Marianem Jelínkem nebo s různýma mentálníma koučima a naopak to i platí těm hráčům a je to pro ně jako součást nějakého servisu, ale jsou některý, který jako, když jim to řeknete, tak na vás koukají jako proč to chcete, že to je ztráta času a vlastně jako, že teda ty kluci jsou v pořádku, jinak by je tam neměli, jestli má někdo problém, tak ať jde, takže je to strašně individuální. Často ty lektory nedoučené asi. No, přesně. Takový ty laby. Jo, přesně.
Ale když teď jako Milan načal i, že to je čistě, nebo čistě, je to hodně demograficky jako mužský prostředí. Hmm. Byly nějaký fakt jako třeba momenty, kdy to bylo poznat, nebo to naopak výhoda, prostě když tam jako jde přesně do tohohle mužského oboru, když to řeknu. Jako že... Tak jo, tak samozřejmě musím prokázat, že o tom jako, ne úplně o tom fotbale, ale že o té problematice vím víc než ty muži, jako, že to znám, abych se ten respekt získala. Mm-hmm. A bylo to strašně těžké, protože buď se s mnou snažili flirtovat, nebo se mě snažili zasměšnit a prostě tak samozřejmě jako, to bylo těžké. Pak tam byli taky takový, který byli gentlemani a který naopak jako se ke mně chovali velmi slušně. Myslím si, že to má, že ten benefit byl v tom, že jsem dokázala některé věci urovnat takovou tou jako smírnou cestou. Mm. A musím ale říct, že po těch, a netrvalo to těch 10 let, ale už po jako kratší době, potom jsem třeba na Příbram dala i exekuci a potom, co jsem opravdu jako věděla, že mě nezlomí, tak zase obráceně teď už jako ty vztahy s některými těmi, kterých se, nechci říct všichni bojí, ale mají k ním respekt, tak fungují skutečně jako na zavolání telefonu a ten respekt jako je opravdu jako oboustranný. A zase jako to, musela jsem to vybojovat, ale myslím si, že vlastně po tom, co věděli, že už mě ani neuplatí, ani se mě jinak nezbaví, ani ty dva porody nezabrali, takže pořád jsem tam, tak si myslím, že jako už to místo je takový jako relativně stabilní a ty lidi mě v rámci toho fotbalového prostředí berou. Ale já jsem zase obráceně se nikdy jako nesnažila jim mluvit do fotbalu, protože samozřejmě jako říkám to tomu já nerozumění nechci, to je prostě někdy opravdu. To obdivu, mám nějaký svoje jako pocitové jako srdcovky nebo nějaký favority, ale to je čistě jako takový jako spíš emoční, ale opravdu spíš jsem jako na to koukala jako profesní stránku, no, jako advokát. To už jako není čistě jenom úplně mužský povolání, tam už nějakou ženu i najdete. A co teda potřebuje ten fotbal? Co potřebuje, kromě toho, že potřebuje vyčistit ty pavučiny a... Já si myslím, že ten fotbal potřebuje hlavně nějakou naději, aby věděla, že ta cesta může vést zpátky k tomu fozovkách fair play. Ale já jsem nad tím strašně přemýšlela, teď když jsem viděla vlastně, jak probíhají ty předvolební kampaně na toho předsedu a říkala jsem, že to snad jako není možný zase, co se tam děje. Ale pak jsem si uvědomila, že to hnutí samo, ten spolek, to je vlastně jako taky zájmový sdružení a oni vlastně si určují, jestli tam jako chtějí to Ivánku kamaráde, anebo jestli tam chtějí něco jiného. A možná je to o výměně generace, možná je to o tom, aby jim někdo řekl a ukázal, že to opravdu jde i jinak. A já ale taky o tom, jestli oni to vlastně jako chtějí jinak. Protože tohle je takový nějaký zajímavý systém, který znají, vědí, co od toho očekávat. Vidíš, že prostě, když něco udělají, tak to nějak bude a možná je to určitá jistota. Finance? Jasně, a tak pak ty finance, to je role státu, to je role státu, kde podle mě stát pokulhává, velmi pokulhává. A to si myslím, že, protože všichni vždycky říkají, že víš, tam je málo a potřebujeme, nebo to fotbalový hnutí říká, my potřebujeme víc a tamhle je málo, tamhle na děti a tohle. Ale já jsem říkala obráceně, je jich tam moc, když se děje tohle. A ta kontrola je špatná. Ta kontrola podle mě není dostačující a je špatná. A tohle si myslím, že je to úplně jedno, jestli to bylo MŠMT, anebo je to, jestli to je NSA, anebo jestli to je kdokoliv jiný, ale prostě ta kontrola a ta zpětná vazba tam jako není. A tam si myslím, že jako, protože jsou to naše peníze, ten veřejnoprávní dohled tam prostě chybí. A ten asi obecně je trošku slabší, jako nejenom ve fotbale, nebo ve sportu. Tak já jako trošku mám ten fotbal, takže tam si myslím, že... Další věc, když jsou ty volby, teď se řeší vlastně i volby a změna volebního systému v rámci České republiky. A mě to, když jsem to četl, mě to přišlo taky dost komplikovaný vůbec ty možná stanovy, někdo nás změnu stanov a vůbec jako zjednodušit ty věci, zprůhlednit. Ale to už je velký asi tak balík. Pak je to na novém předsedově, jestli si řekne, že to chce změnit a jestli bude mít vlastně vůbec proto, protože zase je to jeden z několika, není to jako, že on nemá celý ten výkonný výbor, takže zase je to o tom, jaký lidi se tam dostanou. A popravdě, já pořád si říkám, že o něm to možná tak to vlastně vyhovuje a já se úplně nejsem jistá, jestli tam mám jako jednoho kandidáta, protože ten jeden to nezvládne. A u toho kandidáta pak zase už mám nějaký jako otazníky u toho jeho týmu, jo? Protože to taky nejsou lidi, kteří oni teď jako
kážou vodu, dřív pili víno, tak prvně... No já jsem se na to zvědavý, protože mě zaujal i ten v uvozovkách souboj těch legend našich českých, že jo, Karla Popolského. A takový jsou kamarádi, že to jsou šálené, a to ještě na tomto... mě hrajou hokej, takže jako to zajímavý. Nevím, jako nedovedu si představit, že by oni dva zrovna spolu bojovali, oni nám vlastně pomohli založit tu asociaci. Popravdě si myslím, že vždycky je to, koho se vezmou k sobě, no, jako jaký ten tým budou mít, protože legendy to jsou obrovský, reprezentativní diplomati, jako lidský fajn kluci, ale prostě potřebují mít nějaký dobrý tým, který je podrží a který jim jako, který je povede tím správným směrem, protože jako sami to nezvládnou všechno a ani nemůžou. A ještě se ze všem velká rivalita mezi Moravou a Čechama. No, tak to byla vždycky. To bylo vždycky, no, jasně. Vy jste z Prahy, to nevadí. Ale já musím říct, že paradoxně vždycky tu Moravu jsem měla ráda, protože ty jako drželi spolu, moc jako tam žádný podraz nebyl. Tuším, že i proto byl moravský předseda, že vždycky pro toho vlastně reprezentanta za Čechy byla ta cesta přes tu Moravu, protože ta Morava byla jednotná. A no, tuším, že i Ivan Hašek byl zvolený za Moravu, že vždycky jako ta cesta byla přes tu Moravu. Rada možná pro ty teďka kandidáty. Oni to ví, oni to ví moc dobře. A teďka ještě k asoci, kam se dá jít, jako kde je nějaký ten váš... Tak cíl je, aby hráči byli zaměstnanci, to teď jako, když to někde řeknu před ligou, tak ty mě na tohle nemají rádi, ale samozřejmě to je něco, na čem dlouhodobě pracujeme a to si myslím, že je nezbytný, aby se stalo a ty hráči by měli trošku nějaký jistoty, aby měli ten zaměstnanecký poměr, to věřím, že se stane dřív nebo později, ale ještě pro to musíme udělat kus práce a samozřejmě, aby jsme těch sporů měli co nejméně, no, aby to fungovalo víceméně, jako když nebudeme mít žádnou práci, tak je to pro nás nejlepší vizitka. Když se vyhraje vlastně jako ta bitva klub versus hráči, tak pak je jaká bitva na další? To je asi jako hodně dobré korupce, jo? Trošku se trápíme s těmi agentama. Ty agenti jsou strašně špatně regulovaný, nejenom v Čechách, ale na ty světové úrovni. A teď jako strašně to, co tady my zažíváme, že opravdu sem vozí, ať už to jsou kluci z východní Evropy nebo z Afriky, a pak je tady mají doslova jako rukojmí, já říkám tomu novodobá forma otroctví, že teď jako ty a teď oni jim vyhrožují, že jim neprodlouží víza, že jim nepomůžou, že pošlou zpátky do Afriky, je to úplně jedno kam, berou si hrozně vysoký procent z toho jejich platu. Ještě i z platu, takže nejenom z těch transferů? No oni mají třeba ještě... ten transfer, ale pak mají třeba 20% jako měsíčně jako z odměny. No. Takže to je, a teď ty kluci samozřejmě za vidinou toho, že se dostanou do Evropy, tak to podepíšou, ale v momentě pak, když jsou tady, tak jako, a teď oni, že posílají peníze domů a mají to těžký, takže to je něco, co bychom rádi taky změnili, no, ale to je, a teď ještě nejhorší je spousta je takových těch nelicencovaných zprostředkovatelů, který vlastně ten business dělají na černo, těm se daří nejlíp, vlastně nejnemáte jak, protože nějaká disciplinárka, nebo není tady někdo, kdo by jako jim mohl postrašit, že jim vlastně jako teda se něco stane, protože to je, oni se tak jako pohybují mimo ten prostor fotbalový, tak to je taky jako těžký, no. Že s těma bychom se potřebovali, že... A oni nemají žádnou asociaci, nebo nejsou to? A existuje asociace pro agenty, ale právě ten biznes jako se dělá dost často mimo ty oficiální agenty. Takže, který prostě jsou tady někde na nějaký trvalý pobyt. Zákulisní lobby. No, to je asi všude. Není tohle to, že to není tak transparentní, je to zase taky jako věc, která zase nepřinese ten posun. Já tady mám třeba další takový téma, když jsme teďka u těch takových kontroverzí, a to je ve fotbale, a teď je to taky aktuální téma, je rasismus, tak jste se trochu. Nebudete si mě tam naslávit. Spíš, že jsi se tím dá bojovat vůbec. No, já protože tenhle ten příklad, co se děje, tak jako ten nejznámější teďka Kudela, mě vlastně, a když to vemu s jinýma kauzama, třeba, který probíhají v rámci politiky, jo, teďka je jedna známá kauza, že jo, s Ruskem, je to vlastně velmi podobný. Nějaký jakoby nařčení, teďka jestli je to pravda nebo ne, to už já jako neřeším, nařčení, a toho kluka to může vlastně takovým způsobem jako odrovnat a není to rovný prostředí a v některých zemích je to vypjatější, v některých míň, někdo k tomu přistupuje jakoby s
humorem. Já si pamatuju Daniela Alves, jak po něm hodili banán a on ho sebral z něho. A vlastně a zmizelo to. Jo? A najednou je tady něco, co mi nedává smysl, už je to na úrovních jako mezistátní diplomacie. A přitom se vlastně třeba nic nestalo, třeba se nic neřeklo. A kluci, já hraju fotbal celý život a když to tak řeknu, nadáváme si píp, jakoby, nechci to říct, že to je status, ale že to k tomu jako trošku patří. A je to vypjatý, jsou tam ty emoce, je tam ten zápal, tam je obrovský. Tak co s tímhle? Jako, nebo tak, je to součástí vaší práce? My jsme taky měli nějakou kampaň boj proti rasismu, a takže určitě je to součást, protože je to obrovský problém nejenom v rámci fotbalu, společnosti jako takové. A já na to mám úplně takový trošku jako odlišný názor, asi jako zbytek České republiky, který jako já jsem úplně to Slávě tak nepodporovala. Ten důvod je jednoduchý, když se podíváte na ty země severní západní Evropy, je to tam obrovské téma. Někde máte i zákony, které jsou proti rasismu, jde to dokonce i trestný čin, rasismus, projevy. A teď ta intenzita, to, co vlastně je rasismus, je různá. To, co my si myslíme, že není, ještě dejme tomu rasismus, jinde už může být. A vlastně možná i tam, kde se s tím rasismem potýkají častěji, než třeba i my tady, tak proto jsou pak citlivější. A samozřejmě ten fotbal, protože je nejširší sport, obrovskou širokou základnu má, hraje se všude ve světě a i třeba protože vždycky Blatter se pyšnil tím a říkal, moje cesta k tomu, abych byl předseda FIFA, je přes Afriku, přes africké země. A vždycky to tak bylo. A to téma toho, jako ten fotbal bez rasismu bylo jako obrovsky silný a myslím si, že i teď je to třeba možná, můžeme to nazvat nějakou politickou kampaní klidně, ale je to jako velmi, velmi jako stěžený téma. A zase si myslím, že je to takový jako nějaký náš nedostatek, stejně jako mentální zdraví, kterému se nevěnujeme, nebo možná výživa, takže vlastně si neuvědomíme i tu fotbalovou kulturu na té světové úrovni. Protože když se to tady hrajeme my tady v Čechách, na tom našem rybníčku, tak tady si můžeme dělat, co chceme. A v momentě, kdy jdeme ven, tak už samozřejmě jako zbytečně se tím škodíme. A jsou to věci, které možná ty hráči, a je to stejný i s dopingem, s drogama, jo? Proč třeba se děje tolikrát, že ty kluci jsou testovaný zbytečně na ty takzvané sociální drogy. V Americe ty hráči mají předsezónu školení, kde jim říká, no, jako, co můžou, co nesmějí. A nedej bože, když si to vezmou, co mají dělat pro to, aby jako, jak se mají zachovat. Ale u nás tady ty kluci vůbec vlastně ani neví. A oni to neví, protože nikdo jim to ani neřekne. Takže zpátky k tomu rasismu. To téma je na té světové úrovni jakoby velmi, velmi citlivé, je tam celá řada kampaní. Ty hráči by se toho měli být vědomi, že samozřejmě řekla by, že tam je nějaká pozitivní právní ochrana právě těch barevných hráčů, kteří jsou opravdu chráněni víc, než jsou chráněni ty jiní. A z toho důvodu i to důkazní břemeno se dá říct, že se tam jakoby přesouvá na tu druhou stranu. A samozřejmě pak, když se stane nějaký takový incident, tak už je to i o té politice, kdy ta, ať už UEFA nebo FIFA, musí vyslat jasný signál a musí říct, jako, ať už se stalo, co se stalo, ať už se řeklo, co se řeklo, tak rasismus nemá místo ve fotbale. A nejenom ve fotbale. Takže možná to bylo i bez ohledu na to, jak se to řeklo, co se stalo potom, tak to bylo spíš i takový signál pro další utkání, pro další, pro budoucnost. A je to prostě součást, jako musíme si to uvědomit, jako mají kampaň prostě jako no racism, takže s tím my se musíme potýkat, musíme to respektovat a jsme součástí nějaké komunity, chceme hrát ten fotbal na té mezinárodní úrovni, tak prostě musíme respektovat i tohle. Může se to zdát někdy nespravedlivé, jako já to chápu, že jako Slavia byla upředěná, já víc v té roli vedení klubu, tak bych se zachovala úplně jinak. Já bych toho hráče dala na distanc, než se to prošetří, řekla bych, byl interně už nějak potrestán, ať už se stalo, co se stalo, my stojíme za hráčem, ale přesto všechno vzbudilo to nějaké pochybnosti, ale takové to prohlášení jako
odsud podsud, ale vlastně jako nedržíme jednotnou linku, tak jsou podle mě špatně a ve finále ten hráč zůstane sám a ten klub obětuje toho hráče, protože jako pro něj je to jedna z mnoha a nechci říct, že Slavia obětovala Kudelu, to vůbec ne, ale jakoby myslím si, že to chování zase není profesionální a to, že se chová někdo, oni se to můžou dovolit, protože oni mají jinou startovací pozici, než máme my. My jsme třeba noví v těch soutěží, nebo nechci říct soutěží, jsme noví, ale pořád jsme prostě klub z východní Evropy, byť Slavia i Sparta jsou velký značky, ve srovnání jako s těma velkýma jménama pořád jako nejsme tak silný. A podle toho se k tomu musíme postavit. A já jsem kontaktovala kolegy v zahraničí, kteří jsou v Londýně, velký advokátní kanceláře, zabývající se sportovním právem a mi všichni říkali, to byl strašně malý trest. Jako, to my jsme čekali daleko větší. Oni tam jsou naštvaný. Oni prostě jako, oni si mysleli, že to bude daleko horší. Takže my tady jsme pobouřený s tím, že to je tak moc, ale oni tam prostě jako se na to tvářili, jako to ještě jako vyhráli. Jako, to ještě vlastně nic nebylo. A i v porovnání? V tom, že tam došlo nějakým incidentu vevnitř a třeba došlo na pěstě, to znamená je tam agresivita a do toho ještě to, co se a tak to už je asi možná v trestně právní rovině, to už bych řekla, že na trestní oznámení a to je zase trošku něco jiného. Já bych to oddělal, ono to úplně spolu nesouvisí. Nesouvisí, že to nepatří do toho sportu? Samozřejmě nepatří, no, se shodneme. Ale pořád jakoby to, co se stane při té hře a na tom hřišti, je jedna věc. A to je to, co všichni vidí. A to už jako nikdo neviděl. A je to zase už jako určitě jako tak to je, jako, co věřím, že jako na trestní oznámení, to určitě to je ten kontext přesně. Jako... Když budu s ním 12 let se znát, 15 let se znát, tak samozřejmě si můžu dovolit něco pak na hřišti, když nikdo neví, prostě říct mu nějakou slangovou třeba nedávku. A jasně to chápeme, ale přesně když na ně koukají na hřišti několik 10 000 lidí zase a on tam zařve něco, tak už si musí uvědomit, že je to ten kontext toho, že prostě ovlivňuje i tu mládež, i to, i ten, ten prostě jako pohled těch lidí, kteří na to koukají. Já upřímně třeba nerozumím tomu, že Češi jsou teď naštvaný, že nemůžou užívat tyhle ty nadávky, jako, který prostě ubližují lidé, to prostě ubližují lidé. To chápu, to já se nebavím o, já se bavím spíš o úrovni toho trestu, že nějaká agrese a ta je na to míň, než vlastně úroveň třeba tohohle slovní. Ale pozitivně právní ochrana a je to to, že vlastně vy, to je stejně jako zaměstnance, taky chráníte víc v právu než zaměstnavatele. Nebo nájemníka versus pronajímatele. Ano. Jo, a je to, a ono vlastně je to, vy potřebujete jako dát nějakou jako impuls a důležitost, že prostě jako tenhle problematika je chráněna. A jak jinak? Takže když je to precedens, trošku možná... Já to tak vnímám. Dobře. A co, jak moc to ovlivnilo ten, když se stalo s Georgem Floydem vlastně? Bylo to hodně velký zase skok prostě v tomhle boji proti tomu, nebo prostě navazovalo v to, co bylo v plánu už? Já si myslím, že to je jako všechno souvisí se všem, no, určitě. Protože tohle jako si myslím, že bylo hodně velký zásek zrovna jako nejvyšší nás, ale spíš v zahraničí to bylo fakt začali vlastně i na kolenou, že jo. Vždycky každý zápas v tichosti a takhle, což já si určitě zase myslím, že je to dobře. Takže... A zase to, že jako my jako rebelujeme proti tomu a my to prostě neuděláme, tak je taky takový jako zbytečný, mi to přijde proč jako. Proč? Jako, potřebuje jako dokazovat, že jsme jiní, jako ne, tak jako my přece taky nechceme jako rasismus tady, tak proč bychom to nemohli jako vyjádřit stejně, jako to vyjadřují ostatní, jako je to komunita, jsou to fotbalisti, jsou to kolegové, spoluhráči, jako tak jako, no to přijde prostě zbytečný, já jako tomu nerozumím. A hlavně si myslím, že je to stejně jako když, nevím, jdete, studovala jsem zahraničí, taky jsem jako měla pocit, že musím být lepší než Angličan, abych byla na stejný úrovni jako Angličan, protože prostě jako jsem z té východní Evropy, no, tak. Ty lidi nemají tu druhou perspektivu toho, že nás třeba můžou přesně vnímat jako lidi, kteří jenom budou Babiše, kteří mají rádi Rusko, kteří jenom klastají. A možná to jediný, že tady máme nejhezčí ženský prostě. To je takový to, co jsou podle mě u nás známý. Prahu. Prahu. To je takový těch pět věcí, který to jako nikdo by nechtěl byčka. Já jak na každý ještě. Tak, taky no. Ale já si prostě myslím, že jako... A zase je to o té kultuře. Prostě podle mě bychom jako měli ty hráče vést k tomu, že mají zdravě jíst, že se mají starat o duševní zdraví, že nemají brát drogy, protože přesně vy jste to řekl úplně skvěle. Já když přednáším sportovní právo pro studenty, tak říkám, jako ty sportovci, proč nemají dopovat? Protože mají takzvanou role model function, jsou vzorový pro ty ostatní, když vidíte kdekoliv, a nemusí to být jenom jako africký země, ale v Evropě, prostě ty kluci mají tričko Messiho, Ronalda, chtějí ty rodiče, musí kupovat ty drahý kopačky, který mají jako ty top hvězdy, i když ty levnější splně stejnou funkci, protože prostě jsou ty vzory. A i v tom chování
ve stylu účesu, oblečení, jako, takže, takže prostě a se sociálníma sítěma se to zrychluje, že oni vědí, co dělají, co nosí, jak, jak se chovají, jako, takže, takže zjišťují se jídelníček Djokoviče, já nevím, jí se lepek, nejí se lepek, jako, a to se všem souvisí, takže my bychom ty fotbalisty k tomu měli vést a aby by na to byli připraveni, aby s tím počítali a zároveň aby plnili tu vzorovou funkci. A tam je, ta v tom týmu je někde prostor na takový jako mentální coaching a umění mluvit třeba do televize, vyjadřovat si. A když ho budete hledat, najdete ho určitě, jako já bych řekla, že jo, je to současná. A je, tak, a je to prostor, je tam prostor, to jsou takový soft věci. Myslím, že je, jako já bych řekla, že je, ale a v tom profesionálním fotbale na té mezinárodní úrovni, tam je to běžná součást. Ale my zase prostě potřebujeme jako asi k tomu dospět. No, a často to vidíte, že ty kluci, kteří jako chtějí být mimo tu zemi, chtějí být mimo tu republiku, tak jako se to hledají už sami. Mm-hmm. Jo, že už tomu inklinují. A vyhledávají to a vědí, že prostě... a já jsem kolikrát překvapená, jakože... Jak sami na sebe, na sobě pracujou. Přesně tak. Jsme pomalu, bohužel blížíme k konci. Já tady mám ještě dalších asi 10 otázek. Která... Ale ještě bych jako klidně střílel, ale jenom jako upozorňuji lehce, bohužel budu muset být nečpatný já. Tak ještě budeme chtít určitě fotečku. Určitě. No, já teďka stanem za to. Je tady zajímavé takové věci, jako ono to není, Markéta Hendová není jenom o fotbale, ale asociace a vlastně mě zaujalo to, že podobná paralelní asociace v rámci hokeje, takže se, že se staráte i jako... To jsem jim založila, pak jsem jim přenechala, teď se mi nějaký hokejový kouzy vracejí zpátky, no. Jo, takže to už není úplně aktuální. Ale jo, tak jako spolupracujeme nějaká a občas nějaký hokejista, který mě taky se zatoulá. A situace je podobná, jako, nebo... Ale nebo jo, řekla bych, že ten podobná. Hokej má trošku své specifika, že ten hokej je jiný, že tam se víc věcí vyřeší v rámci té kabiny, ten hokej je trošku jako jiný. Ale určitý jako synergie tam jsou stejný, taky potřebují jako čistou hlavu a taky nejsou zaměstnanci, takže prostě je tam jako, ale jako z povahy toho sportu je ten sport, bych řekla, trošku jakoby jinak řízený, je menší, je tam méně peněz oproti fotbalu, není tam tolik sporů jako ve fotbalu. Já ještě jsem se chtěl zeptat tady vlastně, my jsme tady na Gutovce a to je to taky důležitý, tak ještě abych se tady přehrál. Povíčko a vlastně tady, ať už s asociací fotbalových hráčů, ať už potažmo s nějakýma dalšíma subjektama, s asociací malého fotbalu a tak dále, my jsme rádi navázali spolupráci právě na organizování, v rámci organizování tady fotbalových turnajů a vůbec nějaký práce s těma mladejma, i s těma staršíma, ale samozřejmě s těma 50 plus seniorní, jak Gastra Garda, já se nevzpomenu. Takže i s těma skupinama a my už tady něco připravujeme, o něčem se bavíme, tak jsem to chtěl jenom tady profláknout a už snad, pokud se podaří, tak a ta situace dovolí, tak už i během června se můžete těšit tady na Gutovce na nějaký sportovní klání. No a já si to asi nechám na příště ty otázky. Jo, ještě jsem tady měl. Já mám taky jako čestnočku. Já tady mám třeba, jestli bylo víc strašilný sedět naproti Martinu Veselovskému nebo Janu Krauzovi. Tam jste se víc, jako víc bála jít. Tak, a mě na mě bude oba dva hrozně hodně. Jo, Martin Veselovský většinou taky, že se na něj bojí. Oba dva musím říct, jako byly skvělý. Já se to profíce mám strašně ráda. Já jsem jako, to jsou určitě profíce. Já si myslím, že mají víc zkušeností malinko než my. No. A jdeme tam. Vydáváme tu autentičnost. Přesně tak. Já to hrajeme, že jsme díl. Takže já věřím, že ještě bude příležitost, že tady nesedíme naposled a že jednak možná i fyzicky, i osobně Markétu tady uvítáme na Gutovce a budete jí moc vidět a možná i u dalšího podcastu. A já děkuju za tohle povídání, nám takhle osvětlila to zákulisí fotbalu. A děkuju, že jsem vůbec tady za... Já děkuji za pozvání, já jsem děkuji za účast. Budeme držet palce i asociace, vůbec i hráčům, i vůbec tomu prostředí, protože já jako divák bych si to přál, aby to prostředí bylo, že se na to dá dívat, ale i o tom poslouchat
a že to je to, co všichni si přejeme a tak, jak by jsme to asi měli. Snažit všichni, no. Tak a že... Asi ještě možná, jestli to můžu ukrát, teda naposled asi neodpustím jednu otázku a tím pádem budu tomu nakonec. Protože jsem chtěl i stereotypy tak trošku vymítit, jestli byste nám řekla, co je offside. Ale jak jste říkala, že nevíte o tom fotbale, tak mi to právě nic říká nakonec. Právě. Ale to pořádně nic přesně offside, že ono to úplně jako často se to mění. Ne, pro toho, kdo hraje, asi ví, co to je principy, ale pro toho, kdo hraje a pro možná moji ženu a pro já teda fany ne. Já to úplně popsat nevím, takže to... Mě taky nevím, mě to právě přišlo, jako, že to můžeme narušit úplně, protože jsem si říkal, že to jako takovou, že ne, tuto otázku a spíš jako nadávku, to budete slyšet často v tomhle oboru. Jo, tak to je. Že jsi mimo offside. Právě, ale jako spíš, že prostě ani neví, co je offside. A spíš říkají, že nevím, kolik vyhrá hráčů. Občas to kolikrát možná ani ten rozhodčí neví, ale... Já spočítám, když nevím. Tak každopádně nesmí se přihrávat... přihrávat... před hráčem. Před hráčem. Takže nějak z toho. Jasně, nějak tak to dáme. Stáme se ještě hodně Novák a teďka nám, okej. Takže ještě jednou děkuji. Děkuji Janimu a... Děkuji. Děkuji. A viděnou. Vidíme se zase ještě v další podcastu. Tak děkuji. Krásně, my děkujeme.